K hodům v Josefově již tradičně patří i podlužácké posezení u cymbálu. Vzhledem k situaci nebylo vůbec jasné, zda se toho letos dočkáme. Všechno však nakonec dobře dopadlo a místní i přespolní si mohli posedět u sklenky dobrého vína a skvělé muziky. Vždycky je krásné, když sedíme tady v tomto areálu výletiště pod Zeleným a lidi přišlo poměrně dost. Je vidět, že se chtějí bavit, máme tady připravené samozřejmě dezinfekce. Používáme jednorázové gastronomické příslušenství, pohárky, mističky, takže jsme připraveni a věříme, že se lidi budou bavit a i přes tu nepřízeň, která postihla celou republiku, nebo prakticky celý svět, nejenom republiku, tak věříme, že lidé se chtějí bavit a budou se bavit tak, jak u nás na Podluží je zvykem. Vy už jste trochu nakousl ty vlastně koronavirové opatření, tak jaké konkrétně tady jsou? Jak se vás to týká? Došlo k rozvolnění těch opatření, vlastně prakticky jediným limitem je 1000 lidí, což tady prakticky ani není. Vydali jsme doporučení, aby se všichni před vstupem do tohoto areálu desinfikovali ruce. Ti, kteří cítí jakékoliv virové onemocnění, tak aby zůstali letos doma, aby nehodovali. Používali jednorázové pohárky, skleničky, prostě talířky, aby se chovali k sobě ohleduplně, zodpovědně. A ve své podstatě, aby používali rozum. Jste rád, že vůbec vlastně letos můžete mít hody? Určitě, protože hody vlastně jsou nejenom v Josefově, ale tady na Jižní Moravě, a na Podluží, na celém Slovácku, prakticky jsou největším světským svátkem. V té dědině je to prakticky bývalo to poděkování za tu úrodu. A je to nejvýznamnější společenská událost každé obci, takže já jsem tomu rád, že jsme to vůbec mohli uspořádat. Program a v podstatě celou organizaci měla již tradičně na starosti paní Lenka Rebendová. Co se týká programu, je to vždycky různorodé. Snažíme se oslovit různé zpěváky tady z okolí, sbory z okolí, zpravidla to na těch zborech se domlouváme právě s paní Klubosovou a s našima mužákama, protože ty jezdí různě zpívat, takže zvou i ty sbory, kde oni vlastně vystupovali, kdyby takzvaně na oplátku. Dneska jsme pozvali tady chlapy z okolí, právě aby jsme to měli v tom mírnějším, komornějším duchu v rámci té doby, co dneska je. Hlavně jsme teďka zvali spíš jenom z vedlejší vesnice sbor, nechtěli jsme, máme i vždycky třeba ze Slovenska, z dálky a právě z tohoto důvodu jsme pozvali jenom jakože chlapy z vedlejší vesnice. Jak vy vnímáte to, že můžete být na nějaké kulturní akci po nějaké dlouhé době? Strašně dobře, protože jak jsem řekla, mě to hrozně chybělo a doufám, že hodně lidem to chybělo, takže jsem ráda, že i lidi přišli, takže jsem moc ráda, že přišli. Posedět u vína a cymbálové muziky přišel i pan Libor Střecha, starosta města Hodonín. Jak vnímáte Josefov? Tak Josefov znám od svého útleho mládí a možná se to i dneska hodí tady k těm hodům a k folkloru, k těm tradicím, že můj brácha zpíval tady ve vedlejší obci v Prušánkách pod Lužánku, takže jsme s ním jezdívali sem s rodičem a do těch Prušánek přes Josefov, takže vnímám ho od mládí. Jsem rád, že tady taková hojnost folkloru, že ty tradice se udržují, že opravdu ty obce se snaží každoročně opakovat ty hody, že se tady udržuje tradice těch krojů, těch hodových zábav a hlavně, že ti mladí k tomu mají pořád vztah a rodí se další mladí, kteří vstupují tady do tohoto folklorního života a ty tradice přežívají. Jak se vám líbí tady v Josefově? Je to tady krásné, pozval mě pan starosta Josefova, pozvání jsem moc rád přijel a jsou tu krásné kroje, krásní lidi, takže mě se tady moc líbí. Nabídli mi vísní víno, je vynikající, moc mi chutná. Pravda je, že nejsem úplný odborník, znalec vín, ale ty vísní vína, které jsem dostal, tak jsou vynikající, moc mi chutnají. Jaký je váš vztah k folkloru? Jako malý kluk jsem chodíval do folklorního kroužku a miluju kroje, ať už místní moravské, nebo domažlické, nebo naše jihočeské. Každý kroj vypovídá o duchu toho kraje, toho místa, ať už jak je bohatý, a jak jsou zdobené ty kroje, ale vždycky je tam úzká vazba k tomu místu. Předává se to z generace na generaci a to je na tom to nejkrásnější, že to je vlastně pokračování příběhu, který jsme zdědili po našich předcích, po dědečkovi a zase ho předáváme dál našim dětem, protože to je naše srdce, naše identita, to je to, čím jsme. Hody v Josefově jsou tak v plném proudu, i když s mírnými omezeními. Setkání u cymbálové muziky tak proběhlo na výbornou a bavili se všichni zúčastnění. Další akci tady u nás bude fotbalový turnaj ulic, ale to je tady pro domácí, ale nicméně potom tady míváme ještě závody traktorů, Plkač Trophy Cup, ten bude 15. srpna, taktéž srdečně všechny zvu, takže určitě ho budeme, pokud
pokud nenastanou nějaká dramatická opatření nebo nedojde k zhoršení stavu zdravotního tady na okrese Hodoní nebo v Jihomoravském kraji. Prázdniny nám budou končit tradičně zarážání mory.